Vítejte u dalšího pořadu hudebního magazínu Hvězdy Jihu na JČ1. Dnes ten úvod nebude tak dlouhý, jako bývá obvykle, protože rovnou budu vám představit slovně i, jak se říká, vizuálně mé dva hosty. A těmi jsou dnes Pavel Zajíc. Zdravím vás. A Pavel Jim Drengubák. Já taky zdravím, ahoj. Tak, přátelé, my tady máme dva propagonisty, jak se tomu říká? Protagonisty. Propagátory. Ale můžete propagátoři. Propagátoři i protagonisté. Kapely. Zkráceně propagonisti. Ano, protagonisti. Je to za začátek hned taková malá slovní hříčka, kterou jsem si dopustil. Těžko přeložitelné. Ano, to se nedá přeložit snadno. Takže děkuji za výpomoc, že se to takhle mohlo. Nezmaři. Jo, to je v pořádku. To je v pořádku. Proč my tady vlastně dneska sedíme, je to proto, že vy začínáte svoji druhou 45-letou epochu v tomto roce. Souhlasí? To já myslím, že souhlasí úplně přesně, protože v loňském roce jsme slavili 45 a teď tedy jsme načali druhou 45. Nevím, jestli úplně dotáhneme do konce. No, to chtěli bychom. Ale nic tomu nebrání, ne? Ne, to jako vůbec, zatím ne. Vůbec ne. My jsme se teda sešli, dá se říct, v prvním roce toho druhého období, které svým způsobem bude zapisovat o Nezmarech novou knihu, kterou vy samozřejmě jste v loni uzavřeli tou 45. Každopádně ale určitě bude stát za to zjistit, aspoň já jsem to zjistil, kdy jste vznikli, to já si pamatuju teda, ale jestli si to pamatujete vy. To my už skoro ani. Máme největšího odborníka, protože Zajda jediný z nás dvou. Byl u toho. Zakládající, žijící. Ano, ještě jak zakládající. Tak, jsme vznikli v roce 1978. 78. Šerej dávno věk, no. Já vím, že jste byli dokonce čtyři. V lednu. V lednu. No, to je 100% v lednu. Já jsem pátral. Vy jste měli totiž neskutečně nakloněné hvězdy. To jsme měli a máme do dneška. Dodnes tomu. Nevím, jestli tam nahoře nebo komu poděkovat. Vyšší moci, že to takhle dopadlo a že se nám vlastně celou dobu, co jsme se dali dohromady, vlastně jenom dařilo. Jenže právě mnozí diváci vůbec nevědí, že to má širší kontext, ten 78. rok. No to nevíme ani my asi. No třeba. Podle se jela poprvé rally Paříž-Dakar. To se jelo? No, ale třeba podle Světové zdravotnické organizace byly oficiálně v roce 1978 vymíceny pravé neštovice. No a na oslavu tohoto aktu právě, jsme že založili kapelu. Strašně důležitý aspekt, že vlastně vy jste byli naprosto neohroženi nějakýma chorobama. Nás už to nemohlo potkat, měli nemohlo jsme štěstí. Vás to potkat. No, poprvé jsme byli všichni bez neštovic, takže jsme mohli na scénu. Přesně tohle to bylo. Navíc ještě zajímavý bylo, že to byl strašně úspěšný rok, co se týče reprodukce, protože v tom roce 1978 se narodilo celkem 180 tisíc 18 dětí. To jste věděli? No, nevěděli. Dokonce jsme se na tom snad ani nepodíleli. Ne? No, ale vznikly Nezmaři tím pádem v úžasném podhoubí této věci. A navíc ještě je tam nesmírně zajímavý fakt, a to jsem teda pochopil až teda po letech. Vy jste se měli milovat jinak, že jo? Měli jsme se jmenovat. No, ale řeknu ti, jsme radši, že jsme se tak nemenovali, jen to řekni, jak jsme se měli jmenovat. No, já jsem to říkal moc krát, vysvětloval ten vznik toho názvu. Že jsme vymysleli, že jsme se museli nějak jmenovat, že jsme se chtěli přihlásit na portu, tak jsme napsali takový papír, jsme měli a na ten jsme napsali asi 60 názvů, tam bylo, co koho napadlo. Pak jsme od toho nejblbějšího škrtávali, až tam zůstali. Nejblbější. Až tam zůstali, to úplně nejblbější. Ne, to ne, ale zůstali tam jako název Klívie, což je jaká pokojová kytka nějaká a Nezmaři. Představ si jedno, kdyby jsme se jmenovali Klívie. No, ale ono tam stálo ještě jedno jméno. Tak to víš víc než my teda asi. No, to jméno se mělo jmenovat Vbuch. To jsi zapomněl? No, to jsme tam ani nepsali. No, nepsali, ale samozřejmě se to ví, nebo dá se to zjistit, že ten Vbuch tam je. A ono to totiž je nesmírně zajímavý, že co znamená Vbuch?
Bůh to je vlastně imploze, teda opak exploze, no. To je výbuch dovnitř. Zajímavý na tom je, že to je astronomický termín, imploze. A vy jste použili to v Bůh. No a zajímavý na tom je to, že jak jste vznikli v tom lednu 78, tak v březnu s tím letěl Vladimír Remek do kosmu, jako první český kosmonaut, a měl tam právě ten v Bůh jako oslavit název kapely, ale vy jste mu to stačili to jako změnit na Nezmařil. To jsou věci, co se člověk dovídá po 45 let. Astronomický název. Ale to je hezký, že s tím Remek letěl do kosmu. Přesně do tak, kosmo. Přesně tak, a tak, že to ty takhle. Ty představ, kdyby tam s tím neletěl. Každopádně 78. rok, která napsal zlatým písmem jeho českého folku jméno Nezmaři, a proto jsme tady v pořadu Hvězdy jihu. Jak se cítíte být hvězdami jihu? No, já jsem poprvé se cítím být hvězdou jihu, protože nikdy jsem v tomhle pořadu nebyl. Zajda už byl, to je dvojnásobná hvězda jihu, a já mám letos premiéru tedy. A navíc ještě se takhle cítíme být spřízněný se Žalmanem, který za osadu Hvězda jihu jezdil na Vandry. No, Žalmanovi jsme tady samozřejmě představovali ten pořad právě, který je inspirován tím, co jste teď tady zmínili. Každopádně Nezmaři znamenají opravdu velice zajímavou hudební ikonu vůbec v České republice. Řekněte, kolik máte za sebou tak koncertů? Jarno, my bohužel v tomhle máme trošku hokej, protože my jsme se nikdy nevedli nějaký statistiky, jo? Na to jsme lemplové. Třeba fešáci, Petr Novotný, který je ve, tak ten měl dokonale napsáno, kde kdy byli, co tam říkali za vtipy. My bohužel jsme na tohle lemplové a nikdy jsme si to nevedli, ale víme, že jsme odehráli tisíce koncertů, ale kolik těch tisíc bylo, to už nevíme. Jo, je možný, že do roku 89 taky někdo zapisoval, co jsme kdy říkali, ale potom už naštěstí ne. A do roku 89, respektive ještě malinko přesto, jste ještě nebyli na profidráze, ale byli jste ještě takový ty, kteří se dali dohromady. Jsme to dělali jako spolektiv, chodili jsme do práce, k tomu jsme hráli. Jo. No, tak nám to vydrželo a vám? Nám to bohužel nevydrželo. My jsme v 90. asi třetím, protože jsme se museli rozhodnout, už to nešlo skloubit, protože těch hraní bylo víc a víc a chodili jsme do zaměstnání a jako když přijdeš ve tři v noci. Někteří chodili i do práce. No, a když přijdeš ve tři v noci, a tak nejde to dlouho vydržet takhle dělat. No, to se nedá. Takže pak jsme říkali, zkusíme to mít na volnou nohu, tedy na profesionální dráhu, a ono nám to zaplať pánbůh vyšlo, a tak jsme nesmírně vděční, že vlastně můžeme dělat to, co nás baví. No. Zajímavý na vás je to, že za celou tu historii, kterou má kapela Nezmaři, se protočil kapelou všude 14 lidí. No, neprotočilo, protože čtyři tam pořád. Jo, tak včetně nás. No, Šárka se přidala až později. No, to je s náma teprve asi 33 let nebo kolik. Bylo to roku 2002. No, roku 2002 ne. Šárka se přidala v roce 1990. To si tady oprav. Očkejte. 2002 odešla Pavlína. No, ale Šárka už tam byla. No byla, ty oni tam byli společně. Jako. To nejsou úplně daleko. Máš blbý informace vlastně. Fakt, no, oni tam byli společně. No. No. Tak to se ovšem omlouvám. No, teda ano, jako omlouva se ale, přijímá. Ale já jsem máš si právě, těstí, že jdeme zrovna kolem. Já jsem právě jsem si říkal, že mi případně upravíte moje přehmaty. To jsem, kvůli tomu jsme tady. Kvůli tomu jsme tady. Nicméně těch 14 lidí platí. Platí. Já si dokonce myslím, Jardo, že my bychom už byli zralí na zápis do té knihy rekordů v Pelřimově, jak se to vede, nebo kde? Pelřimově. Dobrý den. Jak se tam, dobrý den. No, jak se tam točí Guinness? No, protože opravdu si myslím, že to je na české scéně ojedinělý, protože když veme, že se u nás střídali prakticky jenom zpěvačky a Jarda Matěj, tak máme jednu z nejstálejších sestav, protože neznám druhou kapelu, kde by třeba my tři s chlapama, tak bychom spolu 45 let, jo.
pořád. To je čest, už no. Takže jako ne, my tři jsme 45, protože vlastně jo, první rok tam byl ještě Lubo Židlička, Zdeněk Hejkrlík a Zdeněk Svoboda. A Zdeněk Hejkrlík byl vlastně jenom zakládající člen a pak hned zmizel prakticky. No, po půl roce se oženil a manželka zjistila, že se tolik nebaví, tak se odstěhovali do Příbrami. Abych zahladil stopy mého fopa 1990. Ale od roku 2002 jste v té čtyřčlenné sestavě. Takhle to je správně. No, vidíš to. Abych se omluvil za tento přehmat, tak se na chvilku podíváme, jak vlastně na ty nezmary lidi chodí třeba, když se chystá koncert, nebo chystal koncert v Lucerně. Pojďme se na to podívat a spojíme to i s nějakou písničkou, abychom zapomněli na to, jak jsem se splet. Tak pojďme, takhle to bylo v loni v Lucerně. Děkujeme pěkně. Dámy a pánové, hezký dobrý večer. Přátelé a kamarádi, ahoj. Nedělá se to obvykle, že by se diváci chválili hned na začátku koncertu. Dělá se to obvykle až na konci, ale my máme tak velikou radost, že jste si s námi přišli zaslavit to naše kulaté výročí, že vás tímto chválíme. Moc vám děkujeme a chtěl bych jenom říct, že ten týdeník, který byl v úvodu, tam jste viděli naše bývalé členy a členky, ale slušelo by se dodat, že tu první písničku zaspíval jeden ze dvou žijících bývalých členů, zakládajících členů kapely Nezmaři. Pavel Zajíc. Raz, dva. Svět mění svou tvář a den síhárem. Jenom blázenost ztratím v cestě by stál. A ráno slunce zahání sen, jednou do králu je i ten největší král. Vždyť všichni, kdo vidí, jdou po cestě dál, ztrácí krok ten, který chvíli stál. A od města k městu ta cesta směr má a v každým žije se o něco z nás a poznání hořký nám táhle půjde. Ta hořkost teď zůstává na věky v nás. Vždyť všichni, kdo vidí, jdou po cestě dál, ztrácí krok ten, který chvíli stál. Kdo v čele šel, bouřlivě oslavoval, zůstal stát a ostatní pyšně se smál. Však dřív, než se z oslavy vzpamatoval, zase poslední na konci zástupu stál. Na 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 na
lidí jdou po cestě dál, ztrácí krok ten, který chvíli stál. Tak věřím, že jsme vám udělali radost a jak jsem se z toho vylhal, by prostě tak nějak na chvilku, ale nedá se nic dělat, je potřeba tyhle ty věci dát na správnou míru. Co to, pánové, bylo teď právě, co jsme viděli? Tak to byl výroční koncert, oni byli vlastně dva, protože, nebo tři prakticky. Jeden byl u nás na domácí půdě, čili v Metropolu v Budějcích, pak jsme ten samý koncert zopakovali v létě v Telči a ten závěr roku, ten tuším 6. prosince, jsme si nechali do pražské Lucerny, kterou se nám podařilo asi s měsíčním předstihem vyprodat, z čeho jsme měli velikou radost a myslím si, že se to docela povedlo. A ty obrázky jsou proto, že chystáme DVDčko z toho koncertu, protože nevíme, jestli se nám ještě podaří udělat za 5 let takovýhle koncert a tam mimořádně vyšla atmosféra, lidi byli skvělí, byly tam přítomné kamery, tak si říkáme, když už nic, tak budeme mít hezkou hudebně obrazovou konzervu. Můžeš mi říct, proč byste za 5 let nemohli udělat takhle podobný? Mohli a budeme z toho překvapení, protože už za 5 let už předpokládám, že zapomeneme, co bylo před 5 lety, takže to bude takový oživení. Že vlastně všechny písničky mají premiéru? Ale ono takhle ti to řeknu, v našem věku. Plánovat, co bude za 5 let, si myslím, že je takový povážlivý spoléhání na milost boží. Ale teď s vámi skočíme úplně někam dopředu, protože je fakt, že vám pomohla účast na Portě. To je bezesporu, protože v době, kdy my jsme získali Portu nebo Porty 2, pak už jsme přestali soutěžit, aby jsme uvolnili místo mladým kapelám, tak to byla opravdu velká konkurence. Vím si, že tam v době, kdy my jsme soutěžili, tak soutěžili Poutníci, Karel Plíhal, Hoptrop, Neres. Jo? To byl opravdu nabitý ročník, takže si docela považujem, že v takové velké konkurenci jsme obstáli. Zajímavý na tom je, jaká tam byla posloupnost na té Portě. Protože vy jste tam hráli poprvé a nic. No tak bývá. Po druhé malá Porta. Ano. Po třetí velká Porta. Po čtvrtý zase velká Porta. Hlavní Porta. To jsme zjistili, že už teda už to nepůjde, tak jsme přestali závodit. A no. Překvapili vás? Překvapili nás, když nám po čase dali zlatou Portu. Což bylo asi před 2 rokama. No, no ale možná. Nevíš, kde to bylo, jak to? Je to 3 roky. Ale já mám pro vás jedno králíka z klobouku, pánové. Znáte tuhle tu desku? Známe. A víš, co na ní bylo zajímavé? No to bych rád věděl. Tenkrát se dělalo to, že se to natočilo a druhý den přivezli z loděnic hotovou desku, byla hotová během jednoho dne, jo. To bylo jako docela majstrštý. No zajímavé na tom je tohle, že na téhle té Portě v roce 1984 já jsem byl coby divák. Jako dítě? Jako dítě, nevím. A líbilo, tý době, tam, Jaroško? Líbilo se mi tam, ale právě, že tam docela velmi zazářila tady kapela, která dostala tu hlavní Portu. Ano. A to právě... To je ona, tady ukážu divákům detail, to je ta Porta. A to Nezmaři tím pádem udělali díru do světa, doslova, do písmene, už jako velkou. A chci říct, máme čas na vtipnou historku? Máme. Tak tý Portě, jo, když jsme ji dostali, tak jsme s toho měli samozřejmě ohromnou radost, jo? Protože večer se hrálo v různých těch kolibách a třeba v jedný hráli speciálně bluegrassisti, v druhý trampolíři, ve třetí folkaři a v noci vždycky vyhlašovali ty výsledky, takže všichni jsme čekali. No a když jsme tu Portu dostali, jsme jim jako radost, že jsme to slavili až do rána a jeli jsme, shodou okolností jsme jeli domů vlakem. Jo? A tak jsme tu Portu pořád všude nosili sebou a furt jsme pili ty piva k tomu. A představ si, jeli jsme ve vlaku. Jeli postavenou na stole mezi těma půličama. Mezi lahváčima. A jedeme a furt jsme pili ty piva, furt jsme to slavili, furt jsme to ve vlaku každému ukazovali. A pak jsme z neznámého důvodu vystoupili na Hluboký.
Vůbec nevíme proč. A vylezli jsme z... To bylo tenkrát kvůli tomu, že ve vlaku došlo pivo. Jo, a šli jsme do zoologické zahrady, protože jsme věděli, že tam je otevřený stánek, protože my jsme předtím hráli, že asi od 10 hodin už. No opravdu v 10 bylo otevřeno, tak jsme šli do té zoologické, tam jsme si sedli ke stánku, hráli jsme, pili jsme ty piva, furt se, všem se chlubili tou portou. Všechno ta porta přestála, si představ, až teprve, když Zajda přišel asi v 11 večer z té zoologické, jsme se vrátili takhle pozdě, jak ještě jsme se zastavili, tak ji rozflákal doma mezi dveřma, tu portu. No, rozflákal, jsem za to nemohl. To, no, jasně, jsme měli ne, dole nemohl. Takový dveře, říkalo se jim lítačky. A já jsem byl vždycky zvyklý, že jsem všel takhle se mnou nich, jako se chodilo do báru na Divokým západě, jako jsem jich kopnul, oni se otevřeli, já jsem prošel, oni se zavřeli. A teď, jak jsem byl už možná malinko fyzicky indisponovaný, tak jsem do nich kop a vyšel jsem a oni se zavřeli, ale já jsem z nich ještě nevyšel. Takže se tam zůstali s tou portou a malinko jí to poškodilo teda. Malinko mi to připomnělo to, že s těma trofejema, prostě to je jako když čí hoďkoj jste vyhrál zlatou medaili, trofej rozmydlej a je to. Slepil vám to někdo? Zajda ji slepil a ku podivu vypadala líp než původně, protože jestli si viděl někdy portu, to je taková věc jako nesmyslně různě slepená, takové věci a on to slepil a vypadala skoro líp ještě. No. Věř mi, že jsem ji viděl. Viděl. Mám ji doma. No. Máš ji doma, tak vidí. A máš tu samou takovou taky? Máme trošku jinou. Už máte trošku jinou. No. Tak my jsme, měli, my jsme měli větší umění asi, to bylo takový. Je to tak. Je to tak. No tak abychom si samozřejmě ujasnili, za co jste vlastně tu portu dostali, tak se zase podíváme na další písničku. Někdy si přejeme, co nemůžeme mít. A to, co máme, zase druhým bychom přáli. Kdyby to takhle snadné všechno mohlo být, na druhém břehu už dávno by jsme stáli. Jsi jako lampa, která přitahuje bůry, jsi jako tóny barhá, nesoucí se z hůry. Jsi majákem, když svítí zbudí, jsi oázu pro ty, co žijí z ní. Jsi někdy pama, jindy zase zrážena. Jsi známá tak, že po zech ryjí tvoji jména. Jsi háda můj a neznám řešení. Kým právě uléhá, nemám tušení. Jsi ta, co nejde vyhrát žádnou sáskou, a tak ti říkáme už po staletí láskou. Kdo jí poslal, ví, že mívá tisíc tváří, hory přenáší a sama sílu dává. Den co den jiná, jak listy v kalendáři, když se jí zachce, i s velkým chlapem mává. Jsi majákem, když svítí zbudí, jsi oázu pro ty, co žijí s ním. Jsi někdy pana, jindy zase zrážena, jsi známá tak, že po zdech ryjí tvoje jméno. Jsi hádankou a neznám řešení, s kým právě uléháš,
nemám tušení. Jsi ta, co nejde vyhrát žádnou zástvu, a tak ti říkáme už po staletí lásko. Hory přenáší a sama sílu dává, když se jí zachce, i s velkým chlapem mává. Tak nezmaři v Lucerně. To je prostě věc, kterou můžeme dostat do té roviny. To je velká životní radost. To je hodně velká životní radost. Kdyby si to měl ty popsat ze svého úhlu pohledu, co všechno ty nezmaři pro tvůj život dokázali udělat, tak jak by to bylo? To by se těžko popisovalo, co dokázali nezmaři udělat pro můj život, protože můj život už je ze dvou třetin vlastně spojený s nezmarama, takže to je tam... To by se asi těžko dali vypichovat jednotlivé věci. Jako povedlo se nám potkat spoustu lidí, který bychom za normálních okolností nepotkali. Podívat se na různý místa po celém světě vlastně, když započítám i Kanadu, jo, na který bychom se, kam bychom se nikdy nedostali. A hlavně jsme se potkali se spoustou nádherných lidí. To bych asi vypích jako příjemných, chytrých. A jako to si myslím, že nám udělalo největší radost. O muzice samozřejmě jsme si zahráli, to jsme se toho nikdy nenahráli, co i na neoficiálních akcích vlastně. A hlavně ta atmosféra, která se vlastně okolo nás nějak tak sama udělává vždycky, tak to je prostě radost. Já vím, že nemusím úplně vstupovat do té říše rostlinstva a živočišstva, protože je známo, že nezmaři jsou živočichové, má se jim říkat, že jsou to hydry, jsou navždycky v podstatě i nesmrtelní, dá se tak říct, což tomu vaše kapelní historie dává skutečně velkou podtržku. Ale co kreper? Co by Jimmy k repertoáru si řekl, co ty nezmaři vlastně dokázali všechno přetavit do toho nezmarského soundu? No, víš co, ono to bylo tak, že když jsme začínali úplně, tak jsme se snažili psát svoje vlastní věci, což nedopadlo úplně nejlíp. Jo. To bylo takový pokusy, tenkrát jsme zjistili, že asi na to nejsme zralí. A začali jsme tak, že jsme pak hráli převzatý věci, které se nám líbily. A ty jsme otextovali, aby se to dalo zpívat česky. Že jo. A na tom jsme vlastně začali a postupem let, tak jak jsme se vlastně vyhráli trošku a už nějaký ty zkušenosti, tak jsme tu a tam začali dělat autorský pokusy. No a nakonec se stalo, že třeba dneska máme dvě třetiny svýho repertoáru a třetina buď to věcí pár převzatých, nebo když nám naši zpřízněný kamarádi, muzikanti třeba něco napsali, líbilo se nám to, takže dneska je to takhle, jo. Ale vždycky, a to byla zásada, když se přineslo něco na zkoušku, muselo se to líbit především nám a bylo to úplně jedno, jestli to byla převzatá věc z nějakého žánru jiného. Prostě dali jsme, myslím si, že jsme tomu vždycky dali ten zvuk nezmarský, ale zároveň to muselo být tak, že se nám to líbí samotným a pak už jsme věřili, že se to bude líbit i našim posluchačům. Nezmarský zvuk je úplně jednoznačně poznatelný, protože tam je zvonivá tvoje 12-strunná kytara. Kolik máš 12? Nebo kolik jsi měl 12? 4 mám. 4 máš. Máš. Protože to je jasně slyšitelný nástroj. Ale hraju vždycky jenom na jednu. Jenom na jednu? Nemáš třeba, že třeba střídáš kvůli latinu? Tak to by zvonilo už moc. Tak Tondovo, 6-strunná kytara, tvůj kontrabas. Šárka místama zahraje na klávesy. Ale hlavně ten nezmarský vokál.
asi takový. No tak, k tomu se dá říct jedině, že jsme měli obrovský štěstí, že se nám to takhle sešlo, že ty hlasy spolu korespondujou, jo, barevně. Hezky zapadlo to, vidím. No, je to prostě, za to nemůžem, to se udělalo samo. Tak se za to nějak nemusíte úplně omlouvat. No, by byla škoda se za to omlouvat. No, aby se někdo nemyslel, že to budu vypichovat jako naší zásluhu. Co je ale velmi fajn, je spolupráce, kterou jste navázali s Mikim Rivolou. To je velká zábava. To je moc hezký. On to totiž málo kdo ví, ale Mickey Rivola je v podstatě velký introvert. Jo. A on potom, když skončili Hobos, tak on přestal hrát, vůbec jako nevystupoval. A my jsme po nějakém čase, protože jsme s ním se Zajdou, hráli vlastně v takovém triu, viď? Byl Mickey Rivola, no, přátelé. No, to bylo ještě před revolucí. Jo, a jezdili jsme taky pro potěšení, protože my jsme na jeho písničkách vyrostli, že jo, samozřejmě. Asi ne my, ale... Takže jsme s tím jezdili hrát a po nějakém čase... Jsme 17. listopadu 89, jsme měli koncert s Mickeym, hráli jsme tenkrát v Litvínově. Když se začaly dít ty věci takový jako na národní třídě a to, tak to už se tam něco, ale to jsme ten večer chceme říct, že tím, jak Miky se trošku otrkal zase, tak jsme říkali, hele Miky, pojď s náma do Telče. Dostal chuť. Pojď s náma do Telče a zahraješ si s náma jako s Nezmarama, s velkou kapelou. No, dovolte jsme přemlouvali k tomu vlastně 10 let. 10 let. A on nakonec teda, že a furt, jako už je nikdo nezná, keci v keci, ale pak tam vystoupil a lidi zpívali všechny písničky a on byl úplně na měkom. Vy jste v roce 2003, zrovna je záznam z Telče, vy jste tam hráli, před váma byli Vítě Troníček s kapelou, pak jste byli vy a pak jste hráli písničku Září. No. A pak tam přišel Miky a dal už to potom jeli dál. Tam je strašně zábavný na tom to, jak tam začalo pršet, jak na váma drží ten igelit. Jo, to už se nepamatujeme. No, no to se podívej, normálně na to se koukněte. Jak na tom to tyčí, drželi tam nad váma igelit. Tohleto všechno je i skvěle zaznamenáno na CDčkách, na vašich albech. Máte celkem asi 16 titulů. 13 asi. Tohle to, jak nad náma drželi igelit, že tam je. Ne, myslím, jsem se posunul dál. Tady těch titulů je 16, představ si to. A hodně věcí vznikaly ve spolupráci s Honzou Friedlem. Jo, Honza byl dlouhý léta náš zvukář. Jezdili s náma. A měl studio ve Vyšáku, takže... Má pořád studio. Ano. Takže tam jsme samozřejmě přirozeně točili naše CDčka. A potom, člověče, jsme se vrátili, obsali jsme kruh. A protože první vůbec desku, nevím, jestli ji tady máš, nemáš. Tak... No, já tady mám jinou, hele, přece jenom ten králík, který tady, to ještě bylo před tou deskou. To ještě bylo před tou, tohle to je unikátní věc, to má málo kdo. To se točilo na Petince, tyhle desky malý. To mám takový králíka tady. Ano, a my jsme první desku točili v Českém rozhlase, tady v Budějcích. A po mnoha letech potom jsme se vrátili a další dvě desky nebo dvě CDčka jsme zase točili v Českém rozhlase, protože ať je to jak chce, tak to velký studio, který tam je, má nádherný zvuk, je to prostě někde v těch malých studiích nedocílíš tak snadno, takže teď nevíme, jestli ještě se můžeme, chtěli bychom možná ještě jednu řadovou desku. No, já si myslím, že by to stálo za to, protože poslední bude slavit 10 let letos. No právě, deska. Stopy bláznů. Ano. A to už je 10 let, to od té doby máte podle mě dalších x desítek nových písní, skladeb. Takhle, není úplně máme, x desítek. Samozřejmě. Tak jak to je? Ale něco máme, ale není to ještě na celý CDčko. A protože ta přirozená lenost jako začíná vítězit, tak se budeme asi muset trošku dokopat k tomu, to nějak dotáhnout do konce, tak uvidíme. No já věřím, že ještě můžeme šánout na další takový drobný téma, který mě nesmírně baví, protože vy máte skutečně rok co rok opravdu co dělat. Máte kam jet, máte kde hrát, jsou místa, na který se nesmírně vracíte a někde jste dokonce i inventář. A to je třeba okolo Třeboně. No,
To je pravda, protože my jsme, když Bárny přišel s nápadem udělat festival a nevěděl jak, protože on byl jako vážný umělec, jo, a říkal, kluci, co je k tomu zapotřebí udělat takový festival, aby to fungovalo. Jsem řekl, no to ti přesně poradíme, jo. Krásně, musí být pódium, na kterým se hraje. Ano. 30, do 30 metrů od toho pódia musí být místo, kde se dá spát, a do dalších 30 metrů musí být něco, kde se dá najíst a napít. To ti na festival úplně stačí. Tak nás poslech, bylo to tak, no vidíš, festival. Ale v té době festival. My jsme byli k moci vlastně. Mnohem větším inventářem jsme v Telči, protože tam kromě prvního nebo nultýho ročníku, na který jsme nebyli, jsme byli úplně na všech, úplně na všech ročnících. A jako, myslím, že jako jediná kapela z republiky. A rád bych ještě řekl k těm různým setkáním, nesmírně si ceníme toho, že vlastně to nám bylo 30 let, vidět jako kapele, takže jsme začali spolupracovat s Jihočeskou filharmonií a vznikla z toho neuvěřitelná tradice, vlastně teď už to bude 16. rok, kdy máme společný koncert. Právě, že záznamy z filharmonií jsou i součástí vaší diskografie. Ano, ano. A slovo diskografie, to zní, viď? To je pěkný. To máte. Mě ještě... Diskografie. Taký češtější. Ano. Přece jenom ještě mám takový jako zajímavý dotaz, který mě nesmírně nezmanek baví. Než se ustálila Šárka Benetková jako výsostná zpěvačka, tak vy jste to s těma zpěvačkami měli taky místama chvilkama napínavý, že tam trošičku procházeli a odcházeli, protože jejich třeba mateřské povinnosti jim... veleli jinak? Ano, je to tak, že dokonce zlí jazykové tvrdili, že zpěvačky od nás odcházely v pravidelných 9měsíčních intervalech. Což ovšem není pravda, samozřejmě, ale první zpěvačkou, historicky první zpěvačkou byla Iveta Kolářová. Mimochodem, málo kdo ví, že to je sestra Petra Koláře, který na naše zkoušky ho tahala jako malýho kluka, takže on byl účasten našich zkoušek a od té doby říkáme, že tam se naučil zpívat, že proto no, je to bez taková hvězda. A nezapomněl na nás, kdykoliv se potkáme, tak se rádi vidíme. A myslím, co to bylo za výročí, jestli 35 let, asi, tak s náma vystoupil do koncertu Metropolu jako host. A zpíval stále na zastávce s velkým drivem. S tím, jako tím rokovým. No jasně, jasný. No a pak tam samozřejmě byly zpěvačky, které se zdržely chvíli, některé díl. Lenka Slabá prošla Nezmarama, pak šla do Spirital Quintetu, pak odjela do Kanady. Některý tam byly dvakrát dokonce. Iveta zrovna dvakrát. No, ale jinak Matěj byl s náma 10 let asi, viď? No a jinak je to pořád stejná sestava a jako ty zpěvačky, na to se nedá zapomenout, ten začátek ale stejně krásný, na tý setkání s Matějem, s Jardou Matějů v Adršpachu bylo asi zajímavý. Bylo, no, to jsme tam byli na velký vandru, tak se jezdili vždycky, když jsme ještě byli v tom trampovacím období. No a jeli jsme tam, tak hlavně se tam podíváme, protože jsme měli doporučení od píseckých horolezců, co s námi jezdili na vandry. Říkali, že tam je krásný jezero, a takže jsme tam přijeli a když jsme tam byli na té terase toho hotelu Skalní město, nebo jak se to jmenuje, a před tím je takový rybník, takový kačák. A my jsme mysleli, že je toto jezero, tak jsme do toho naskákali, všichni se nám smáli. Smáli se blbý, protože 8 metrů dál bylo jezero průzračný. To se točí pohádky, taky všechno. Jo, tak no ale nezmaři by měli správně lézt do čistých vod. No tak tohle už je pryč. No a tam právě byl Matěj s náma a tam vlastně uzrála nějak myšlenka, že no tam jsme se domluvili, že by s náma mohl hrát. My jsme využili to, že tam byla jeho paní. No tak jsme se takticky... Ne, jsme se takticky zeptali nejdřív jí, jestli by se Matějovi chtělo. No, strategicky. Tak ona říkala, že jo, no. Takže se Matěj. A vydrželo vám to 10 let. 10 let. No celkově vám to vydrželo 45 plus 1 rok, což je... Což je 46. Existuje ještě v České republice kapela, která by se mohla honosit
takovouhle trvanlivostí? Olympik. Olympik? No, ale nevím, jestli oni neměli víc personálních změn, neměli než neměli personálních než změn víc. No, protože mi jako to se nejstálosti, největší stálosti sestavy týče, si myslím, že už... Asi nejblíž je nám Hoptrop. V tomhle tom kluci, ty tři kluci jsou spolu od začátku, akorát, že oni jsou asi o dva roky mladší než my. Já bych ještě tam zařadil folk tým. Tam se taky hodně měnili. No, ale už mají 50 let. Mají 50 let. No, ale, tam, ale měnilo se tam. Tam se měnili muzikanti. Vlastně, ale s těma my máme krásný přátelský styl. Nejen s folk týmem, ale se spoustou dalších. Tak teď už pojďme do finále dnešního povídání, protože co máte před sebou? Před sebou, myslíš, v jakém horizontu asi časově? No, samozřejmě na začátku našeho povídání jsme si řekli, že jedete druhou 45, tak čím ji naplníte? No, jedině tím, co jsme dělali těch prvních 45 let, protože nic jiného asi... se nedá čekat. Nedá čekat, ale takhle, nevím, jestli by se to líbilo. Žánr se měnit nebude. Zůstanete ale... folkovou kapelou. Bluegrass, že by? Jsme rozradostněný důchodci. A tak samozřejmě máme takový přání dotáhnout to do té 50 a udělat zase jeden velký koncert nebo prostě takový slavnostnější. Nevíme, co bude dál, ale kdyby to vydrželo do 50, tak bychom chtěli dělat to, co děláme, protože se nám zdá, že ty posluchače to pořád baví, ale hlavně to baví nás. Jo. No to je. Oni vždycky přijdou, říkají, to není možný, vás to po tolika letech tolik baví, pořád to je vidět na vás, a říkám, no, protože nás to fakt baví. No. A takže pokud to vydrží a vydrží zdraví a budou chodit lidi, tak asi bychom jako to ještě... V tomhle tomu bych to zdraví trošku vyzdvihnul. Zdraví a štěstí hlavně. Zdraví a štěstí. Protože zase se sebe vykládat, strávíme půl života v autě na silnici. Ty jezdíš taky, takže víš, jak to na těch silnicích vypadá a stačí být v blbý čas na blbý místě a no, můžem přestat plánovat. Zhoustla úplně na asi největší míru a ono to stejně ještě bude jezdit víc časem. Každopádně, je hrát co? Je. Kdo má hrát taky? Kdo? Taky, kde je hrát? Kde je hrát? Takže chuť na to je. Takže do dalších 45 let, vlastně už jenom 44, protože 40. To už je jako ta matematika. Takže bych popřál to, co jsi tady zmínil hlavně, a to je to zdraví a štěstí. A držte se, hrajte, protože to stojí za to. Třeba na závěr, než se rozloučíme, nebo potom závěru našem rozlučkovým, ještě dáme kus té lucerny, protože teda byla asi určitě unikátní. Pojďte jenom malinko představit, co to vlastně bude za to DVDčko. No, chtěli bychom říct, že už jsme na tom trošku dělali, vystříhali jsme tam nějaký takový ty balasty, aby ten člověk, který se ho pořídí a nebyl v Lucerně, tak aby pokud možno viděl nebo pocítil tu atmosféru, která tam byla, která byla fakt mimořádná. My jsme z toho byli úplně odvázaní, jak ty lidi byli jako usmívaví, všichni pak psali a že prostě se jim to moc líbilo. Takže To, jestli se podaří přenést na to DVDčko tak, aby ta atmosféra tam zůstala, tak to je jediné, co bychom chtěli. To bychom byli spokojení, protože ty písničky celkem, včetně těch hostů, co tam s náma byli, tak ty jsou vždycky někde zaznamenaný, že tam úplně žádná horká novinka nezazněla, ale jak říká Jim, jde nám hlavně o tu atmosféru. Ty písničky ty se dají pustit kdykoliv. Já tam ale... jenom k těm hostům, my jsme vlastně to neřekli, takže samozřejmě jsme tam pár hostů měli, když to byl výjimečný koncert, takže tam je Žalmán, tím jak tam byl Žalmán a Pavlína, to byly vlastně dva hosti, tak jsou tam i písně A spolu, protože se přidal Tonda, a pak tam byl Pavel Barnáš s Ivankou Pokornou, čili duo Bárka, který s náma zase hráli to finále, a myslím si, že to tak bylo nakombinované. A pak ještě to se musíme zmínit, jako hosta jsme pozvali Jirku Tichotu se Zdeničkou jako do publika, takže přišli, přijali to pozvančím, s nima máme za ty leta velice krásný vztahy. Tam udělal nádhernou věc, řekni si to. Jo, on jak ten Jirka pořád, jako my máme, jsme se vždycky špičkovali, když navzájem jsme si dělali taky potěuchlosti a on pořád zůstal stejný v kolegium 87. No, neuvěřitelný. A přišli do té šatny a tam ta hosteska říká, pane Ticho, to dáte si kávu?
před vystoupením a mu říká, děkuji, děkuji, nedám, já bych pak při jejich vystoupení neusnul. Ano, možná jenom na závěr stojí připomenout, že když Lenka Slabá od Nezmaru kdysi dávno odcházela ke Spiritual Quintetu, tak vám za ní zaplatil 3 lávema šampusu. Ano, a my jsme to napravili zrovna na tomhle koncertě a řekli jsme, že už nechceme slyšet žádný keci, že jsme za ní dostali 3 láhve šampaně a poslali jsme paní Tichotové velikou kytici, takže tím jsme srovnali. Tím je to srovnáno. A tím jsme se vlastně dostali do finále dnešního povídání. Já moc děkuju, že pozvánku do Ječ jedničky přijal Pavel Zalíc a Pavel Jim Drengubák. A já to mohl bych si dát teď po tomhle, po téhle návštěvě na vizitku Hvězda jihu. Samozřejmě to je milá, milá chvilka, kterou jsme tady nikdo nečekali. To skutečně je krásné finále. Ale my ho ještě samozřejmě vyšperkujeme tím, že se ještě jednou podíváme za Nezmary do Lucerny 2023. Mějte se krásně a fanděte těmto mládencům. Já bych jenom upozornil, že to je 2024, ale to je jenom rok rozdíl. Ten je letos, ale jste to točili v loni. No, ale to máš pravdu. A tak jsme si vyrovnali malinko ty datumy a foupa. Na závěr, hold, nedá se nic dělat, jsme v pořadu Hvězdy jihu. Mějte se pěkně a dívejte se příště tak. No, děkujeme. Děkujeme. Jako když na zeď hážeš hrát, jako stromy bleskem spálený, jako smutek na marách, jako měsíc ve svém zatmění, ke mně zády točíš se. Milovali jsme si k zbláznění, čas však i tebe odnese. Co pak se ti dá málo lásky, už ti víc nemůžu dát. Schovám si naše předsmrtný masky, z dob, kdy jsme se mohli smát. Vyhrát aspoň jednu scénu. Teď chodím jako kočka po plotech a zkouším se skočit na zem. Chtěla bych říct, jak tě postrádám, snad si mi uměl něco dát. Ty hezky dny teď znova poskládám a zavřu rušenou strán. Co pak se ti dává málo lásky, už ti víc nemůžu dát. Schovám si naše předsmrtný lásky, z dob, kdy jsme se mohli schovat. Schovám si naše předsmrtný lásky, z dob, kdy jsme se mohli smát. Schovám si naše předsmrtný lásky, z dob, kdy jsme se mohli smát.